Vítejte u dalšího dílu podcastu Po uši v hlíně, kde vám pomáháme proměnit zahradu v bezpečné, krásné a udržitelné místo. Dnes je s námi pan Rameš ze společnosti Geomat, je to odborník na zpevňování svahu a budeme si povídat o 5 nejčastějších chybách, jichž se zahradníci dopouštějí při zpevňování svahu a hlavně o tom, jak se jim vyhnout. Naučíme vás, jak používat správné přírodní materiály, například kokosovou síť nebo mulč nebo rohoš, abyste ochránili svah a zároveň i půdu, abyste ji ochránili ten svah nejen před erozí, ale také před vysycháním. Dobrý den, pane Rameši. Dobrý den. Můžete nám přiblížit, proč je vlastně důležité ten svah zpevnit, a to nejenom jako z estetického hlediska, ale také z funkčního? To funkční hledisko je úplně jednoznačně to, že my ten svah chceme ochránit před ztrátou té půdy, té zeminy. Už jenom z toho důvodu, že vlastně my tím, že tu zeminu splavíme, tak můžeme ohrozit třeba stabilitu těch konstrukcí, staveb nebo i vegetace, která je nad tím svahem. A druhá věc, která je podstatná, že tím můžeme ohrozit i třeba pozemky, které jsou pod tím svahem. Tím splachem té zeminy můžeme třeba sousedovi zaplavit ten jeho pozemek, nebo pokud jsme někde u obecního pozemku, tak můžeme třeba ucpat kanalizaci tou zeminou a s tím jsou potom spojené nějaké další náklady. Nehledě na to, že pokud ten svah teda prostě zdegraduje tou erozí, no tak i když je to náš svah, tak prostě to nechceme prostě mít jako rozbité, takže máme nějaké potom dodatečné náklady potom s přemístěním té zeminy zpátky. Takže dřív nebo později stejně tu ochranu toho svahu musíme řešit. Vždycky je ideální, pokud ten svah vyřešíme vždycky na začátku. Vy jste napsali článek, který je o 5 nejčastějších chybách, tak já bych byla ráda, kdybychom si to mohli probrat, protože si myslím, že to je ten základ pro to, jak zpevnit svah správně. A vlastně ten první bod je úplně právě na tom začátku a to je ten nedostatečně připravený svah. Co to znamená? Nejčastější chyba, která je, a bavíme se o svazích, které jsou třeba buď původní, anebo potom nově modelované, tak u těch původních je to, že oni se nepřipraví v tom smyslu, že ta plocha není rovná. Jo, jsou tam zbytky nějakých stromů třeba nebo nějakých nerovností, kamenů a tak dále. Takže vždycky je dobrý pro potřebu té plošné protierozní ochrany, pokud ten svah je prostě upraven do nějaké roviny. Pokud je to nově modelovaný svah, velmi často to řešíme třeba u nově vystavených rodinných domů, kdy se použije ta zemina prostě z výkopů, dá se to někam pod ten dům a sterasuje se to, tak tam zase se musí počkat na to, až ta zemina, dejme tomu, sesedne a domodeluje se to prostě do nějaké finální podoby. Co to způsobuje, když bychom nechali nějaké, teda jste říkal, nějaké stromy nebo prostě, já nevím, i balvany nebo něco? Pokud je to ten problém vlastně? Problém je v tom, že ta protierozní ochrana, ať je to síť nebo rohoš, tak ona vlastně nepřilne na ten svah jako takový. Ona se toho svahu musí dotýkat, musí na něm ležet. No, protože principem je, že vlastně ona zmírňuje dopad síly toho přívalového deště v momentě, kdy on vlastně padá na ten svah a zároveň zpomaluje, pokud je v kontaktu s tou zeminou, tak zpomaluje vlastně rychlost té tekoucí vody z toho svahu dolů. Pokud to tak prostě není, nesrovnáme to, tak můžeme to tady potom vidět, se stane to, že vlastně ta síť je ve vzduchu, ta voda ji dokáže potéct a vlastně odnáší pod tou sítí tu jemnozemnou zeminu potom dál po ten svah. Jasně, takže se to stejně míjí účinkem potom, když se tam nějaká ta ochrana dá. Druhým bodem je teda nesprávně zvolená ta protierozní ochrana. Jaké jsou možnosti? A nebo kdy udělají chybu, jako že zvolí špatně na nějak, nechci to říct jako na jiný svah, ale prostě jak si mají vybrat vlastně tu protierozní ochranu? V prvé řadě vycházíme z toho, z jaké zeminy ten svah je, jestli je nějaká jemnozrnná, jílovitá nebo kamenitá. Druhá taková velmi důležitá věc, která určuje, podmiňuje ten výběr, tak je sklon toho svahu. A třetí, jak ten svah vlastně ve finále má vypadat. Jo, takže když řeknu příklad, prostě máme tady nějakou takovou
navezenou zeminu na nějakém původním svahu, vymodelovali to tady, je to prostě nějaký, zjevně to vypadá, není to úplně nic kvalitního, prostě tak je to taková kamenito, hlinito písčitá hlína, s tím, že ten sklon svahu je, dejme tomu, kolem 45 stupňů, tady tak odhaduji, a pravděpodobně tady byl záměr, že má být zatravněn. Jo, a tohle to je vlastně vstup, který nám určuje výběr vhodného produktu. Mhm. Protože pokud jsou třeba protierozní rohože, tak v těch menších gramážích oni jsou vlastně pro to sluneční záření lehce jako průhledné, průsvitné, to znamená dokážou třeba prorůst trávou, ale pokud jsou nějaké hustější nebo jsou třeba zpevněné nějakou vrstvou latexu přírodního a tak dále, tak vlastně v tu chvíli mulčují a té trávě nedovolí v podstatě, aby zrostla. No. Další věc je ten sklon toho svahu a tam se dá jednoduše říct, jako že čím strmější svah, tím ta síť nebo rohož musí být hustější a silnější. Musí se třeba i hustěji nebo lépe kotvit. A pokud ten svah je třeba velmi strmý, tak tam už se to kombinuje, dejme tomu, třeba s nějakým ocelovým pletivem ještě. Jo. Takže to jsou takové speciální situace, se kterými se asi málo kdo jako na své zahradě setká. Tady v případě tady toho svahu, když je to teda nějaká jako nekvalitní zemina, nějaká štěrkovito, hlinito písčitá, třeba navážka, je zvolená třeba správně tady tahle ta síť podle vás? No, ona nemusí být zvolena, v tomhle případě byla zvolená správně, vzhledem k tomu sklonu svahu a pravděpodobně vzhledem k tomu záměru toho zatravnění. Jo, tak v tomto případě ta volba byla správná. A kdyby tady byly keře třeba? Kdyby tady byly keře, tak s největší pravděpodobností bych tady volil spíše rohož, která má vlastně, to zamulčuje vlastně která to zamulčuje, trošku tomu plevelu bude bránit a vlastně se očekává, že keře, kdyby to byly nějaké půdopokryvné rostliny, třeba v kombinaci s keři, jo, tak se prostě očekává, že ta vegetace prostě převezme tu ochranu toho svahu v době, kdy se začne ta síť nebo rohož rozpadat. To jsme se bavili před rozhovorem ještě, že vlastně je omezená životnost tady z těch sítí. Jak dlouhá je teda? Tu životnost podmiňuje teplo a vlhko, nebo takové ty běžné podmínky, které vlastně spouští rozpad jakéhokoliv přírodního materiálu. Nejčastěji, vidíme to i tady, tak se ty rohože a sítě vyrábí z kokosu, to je asi úplně dominantní. Můžou být i z juty, jo, potom můžou být třeba z konopí, nebo takovou odbočkou jsou třeba ekotextilie vyrobený z odpadu vlastně z kukuřice nebo z řepy. Jo, s tím, že ta životnost obecně se pohybuje právě podle typu té výchozí suroviny od 1 roku, to jsou třeba slaměné rohože taky můžou být, až třeba po 5 až 6 let tady u té kokosové sítě. Pokud bychom ji měli někde v nějakém mokrém, zamokřeném a teplejším prostředí, tak řekněme, že se pohybuje mezi 3, 4, 5, ale může se stát, že zrovna tady na tom místě, které je exponováno směrem na jih, bude tady vysušováno nějakým prouděním vzduchu, tak může vydržet třeba klidně 6 a víc, 7-8 let. A ještě odbočím možná trošku, jaký nejčastější ten protierozní materiál vlastně si pořizují a správně pořizují do soukromých zahrad lidi? Co je asi tak nejčastěji používaný? No, asi nejznámější jsou právě tady ty kokosové sítě. My teda o něco raději doporučujeme ty rohože, a to z toho důvodu, že oni ve většině případů mají plně plošnou ochranu toho svahu, protože ty sítě vlastně oni podle velikosti těch ok chrání, dejme tomu 60 až 70% plochy toho svahu, kdežto ty rohože jsou vlastně 100%. Jo, cenově dneska už v podstatě není moc velký rozdíl mezi tou rohoží a sítí. V obou dvou případech, respektive v případě těch rohoží, už jsou dneska i plně přírodní materiály, takže vlastně ten zájemce nemusí vůbec jako přemýšlet a hledat nad tím, jako kterou tu variantu ideálně pro něj použít, protože ten výběr je dneska veliký. Super. Dalším bodem je teda chybný způsob pokládky. Tady už jsem si dívala, že ten způsob je správně a to mě překvapilo, protože jsem teda nikdy nedělala vlastně protierozní ochranu svahu, takže jsem si tak nějak jako myslela, že se tam nějak položí, ale má to být teda zhora dolů.
Jestli to můžete upřesnit a pak ještě, když jsme se spolu bavili o tom jako menším svahu, kde to může být právě jinak. Obecně se doporučuje pokládat to po té spádnici, protože to je vlastně na instalaci jednodušší. Pokud máte větší svah, tak se s tím tak netrápíte, protože vy si to prostě nachystáte buď v té délce toho svahu, která je, a vlastně si to jenom stáhnete dolů. Je to rychlejší, je to jednodušší a v podstatě vy nemáte přerušovaný pás, nebo respektive máte nepřerušovaný pás té sítě od zhora až dolů. Když to uděláte po té vrstevnici, tak v podstatě tam jsou rizikové místa kontaktu těch jednotlivých pásů. Nehledě na to, že někteří mohou udělat tu chybu, že nepřekryjí vlastně ten spodní pás tím horním, takže se pak může stát, že třeba že to potéká. Je to podobně principiálně jako střešní tašky, že jo? Tak by se to mělo dělat taky. Takže pokud se to dává po vrstevnici, tak je to třeba u svahů, které jsou menší, než je šíře té role, ve které se to vyrábí. Nejčastěji se to dodává v metrových šířkách, ale úplně nejvíc jako ve 2metrových, takže když mám svah 1,5 metru vysoký, tak klidně můžu tu 2metrovou roli rozvinout po té vrstevnici, protože nahoře mám ještě dostatek té sítě nebo rohože pro to, abych si ji ukotvil v koruně toho svahu, případně potom v patě toho svahu. S tím určitě souvisí další bod a to je právě to kotvení, které má být dostatečné. Tak co je dostatečné kotvení? Zase nám to určuje ten sklon toho svahu. Jednoduše se dá říct, pokud máme svah třeba kolem 45 stupňů, tak se obecně doporučují 4 kotvy na metr čtvereční. Z toho se dá prostě vyjít, dá se to krásně spočítat. Úplně nejčastěji se používají ocelové kotvy, diskutuje se třeba délka té kotvy, ta je zase podmíněná podmínkami, respektive zeminou, do jaké kotvíme. Jo. Pokud je kamenitá, no tak pravděpodobně zvolím ty kratší, nejčastěji 20 cm, výjimečně 15. Pokud je nějaká písčitá, rozpadavá, tak volím 30 cm kotvy. Tam to zase souvisí teda s tím, že to pak jako nepřilne na tom povrchu. Tak, my chceme, aby nám to prostě přilnulo k tomu povrchu. Další věc je, že nám to třeba vítr neodnáší. Jo? To znamená, než prostě ta vegetace začne jako zakrývat ten svah, tak se může stát, že nám to třeba podfoukne vítr. Jo? Když jsme se bavili o tom pokládání jako podobně jako tašky střešní, tak vlastně něco podobného funguje i při té pokládce správné po té spádnici, že ve směru, odkud ten vítr fouká, tak zase to překládám tak, aby on to případně nepodfoukl, jo, ten pás a nezvedal to. Jo. Asi možná někteří viděli a znají, prostě když takhle někdo instaluje nějaké textilie, které prostě špatně na ten svah ukotví, no tak to pak vypadá hrozně, že jo, trhá se to, jo, lítá to všude možně, tak. Jasně, takže možná radši trošku víc než míň. Dostatečně bych řekl. Jako cena těch kolíků je úplně zanedbatelná vzhledem k ceně toho celého řešení nebo té případné škody, která tam je. Ale já si myslím, že jako nemá smysl prostě řešit to, že někde ušetřím pár korun na kolíku a pak tam budu jednou, dvakrát na ten svah znova chodit a někde to dodělávat nebo to spravovat. Určitě. Posledním bodem je řídká výsadba. Tady je ten příklad. Nebo žádná výsadba. Nebo žádná výsadba. Princip téhleté protierozní ochrany je ten, že vlastně počítá se s tím, že ochranu toho svahu bude řešit ta vegetace. Tyhle ty sítě a rohože jsou vlastně dočasná podpora té ochrany do doby, než ta vegetace tu funkci té ochrany převezme. To znamená, že ideální je, pokud prostě už při tom návoru se nad tím přemýšlí a ta výsadba se udělá dostatečně hustá a pečuje se o ní tak, aby do momentu, kdy se ta protierozní ochrana, kokosová síť nebo rohož rozpadne, tak ten svah byl ideálně už jako zakrytý, zelený. Jo. Největší problém je v tom, že ti lidé prostě šetří i na té zelení, protože ona může nakonec ve finále v celém tom řešení zabrat jako největší část těch nákladů, ta vegetace, ne ta vlastní síť s tím kotvením, a udělají příliš řídkou. No. Pak se stane to, že to trvá prostě roky, pokud vůbec, než ona vlastně se dokáže plnoplošně zapojit. No. Druhá věc je ta péče, jo, o tu zelení. Ať je to prostě travní porost, zpočátku prostě zalívat, že jo, aby to prostě vzešlo ta tráva. A u těch půdopokrývných rostlinek nebo nějakých keřů a podobně, tak to stejné, jako pečovat o to
starat se o to. Minimálně prostě o tu první část toho růstu. Tady na tom svahu ještě vidíme haťování. Jestli nám k tomu taky můžete něco říct. Jestli třeba je tady zrovna v tomhle svahu podle vás nějaké využití těch hatí, nebo vlastně jak správně ten svah, nebo jak na svah správně dát ty hatě a vůbec proč je tam dávat? No, v tomhle případě to jsem dali z toho důvodu, že tu měli prostě havarijní situaci před tou pokládkou, kdy jim to fakt splavilo tady část té zeminy, tady jdou na chodník, na který stojíme. A oni to tam dali pro jistotu, tak, aby měli klid, aby se sem nemuseli vracet. Mm-hmm. Já bych to v tuhle chvíli už sem jako nedával. Jo? Je to jakoby tak trochu zbytečný. Máme tady i místa, kde je vidět, že ta zemina je stejně jako splavována. Dokonce tady kousek od nás ty fošny jsou prostě nad tou zemí, takže to vlastně jako v principu nefunguje. Jo. Osobně bych to sem na tenhle ten konkrétní svah nedal. Jo. Dává to smysl třeba v momentě, kdy ten svah je prudší, než co vidíme tady, a někdo tam vyloženě chce třeba mulčovat ještě tu kůru. Jo. Tak ano, protože pokud jsou ty hodně velký přívalový deště, tak v případě třeba kombinace té kokosové sítě, protože u těch rohoží se ta kůra nemá jako do čeho zachytit, tak v případě té kokosové sítě se používá ta řidčí, ta 400 gramová, která má o něco větší oka, a ta kůra přeci jenom se tam trošičku jako do ní zaklesne, jo, a dokáže se v ní udržet, ale i tak prostě na těch strmých svazích s tou kůrou se třeba ty hatě použijí. A jak se třeba řeší ta vzdálenost těch hatí? Je nějaké doporučení? Já se přiznám, že na tohle úplně nejsem jako specialista zase, asi jako ano, jo. To záleží asi na tom, jak je ten svah exponovaný, nakolik tam hrozí prostě sesuv té kůry nebo nějakého jiného mulče. Takže může to být třeba po metru, jo. Může to být i víc. Viděl jsem svahy, třeba kombinace právě této kokosové sítě s kůrou, ale se štěpkou, jako s dřevěnou štěpkou, jako z pily, odpad. A tam je to třeba po 5 metrech, jo, a funguje to. Jo. Má to zhruba nějakých 45 stupňů a po 5 metrech jsou udělané vlastně takové kůly, tam nejsou fošny, jsou tam kůly a funguje to celkem dobře. Ještě mě zaujalo, že vlastně ta kokosová rohož se nemusí používat jenom na svah, ale taky do záhonu, jako třeba vyvýšené záhony nebo normální záhony jako v půdě, i klidně okrasné, v podstatě jako mulč. Jo, to je takový jinačí použití těch kokosových rohoží třeba o větších gramážích. Jedno z nich je, pokud chcete, tak si to prostě můžete položit na ty záhony a vlastně tím nahradíte jakýkoliv jiný mulč, který je běžně používaný. S tím, že si tam zase prostřihnete do toho ty otvory, třeba si dokážu představit někde v záhonu s jahodami a podobně, jo, že se to dá prostě použít. Jo. Jenom počítat s tím, že prostě tu má tu životnost těch pár let, ale... To každý organický mulč, jo. Jo. Ale třeba jako u těch záhonů s těmi jahodami, to jako zvládne tu životnost na tu dobu, co tam třeba ty jahody máme. Jo. Tak jako je to jako fajn. U nějakých vyvýšených záhonů klidně asi taky. Ještě možná bych zmínil další takový jiný použití, že třeba kokosová rohož o vyšších gramažích se používá třeba jako ochrana proti mrazu, že tím fakticky můžete obalit třeba ty květináče na balkonech. Jo, že to je takový pro představu hodně tlustý koberec. Jinak ještě chci říct našim posluchačům, že na našem e-shopu Zahradnictví Floss máme dokonce i trvalkové záhony, které jsou právě určeny na svah, takže se tam můžete inspirovat. V případě nás samozřejmě kontaktujte a my vám rádi doporučíme vhodné rostliny. Děkuju moc. Rádo se stalo.